Kraslice malované, drátkované, voskované, zkrátka všechny, které si jen člověk dokáže představit a které vznikají pod šikovnýma rukama maléreček, byly poslední březnový víkend k vidění v Mikulově. Mikulovská rozvojová tam totiž od čtvrtka až do pondělí pořádala již tradiční akci s výstižným názvem Velikonoční Mikulov. V Mikulově probíhá Velikonoční Mikulov, který je čtyřdenní akcí naší organizace, která zajišťuje kulturní program ve městě Mikulovské rozvojové, která je tedy zajišťuje pro město Mikulov. Na co všechno se mohou návštěvníci těšit dneska? Tak každopádně krásný jarmark, na který je odsud vidět. Určitě hudební produkce, která je na jevišti, jak je možné vidět. Každou chvíli se střídá jiná kapela. A samozřejmě pohádky pro děti, dílničky, hledání vajíček, výstup na Svatý kopeček. Otevřeli všechny mikulovské památky, takže určitě je to hodně. Takže akce se nekoná pouze na krásném náměstí, ale po celém Mikulově? Určitě po celém Mikulově, protože návštěvníků už jezdí do Mikulova tolik, že to náměstí je malé. Zatímco ve čtvrtek akci odstartovalo hledání vajíček pro rodiče s dětmi, pátek patřil především degustacím vína mikulovských vinařství. Hlavním sobotním a nedělním lákadlem byl jarmark s velikonoční tématikou, kdy celé náměstí zaplnily stánky z výrobky lidových řemeslníků a na připraveném pódiu se střídaly dětské folklorní soubory s dechovkou, cymbálkou i jazzem, takže na své si přišli příznivci různých hudebních žánrů. V pondělí pak ty zdatnější čekal výstup na Svatý kopeček. Teď jsou to různé místní kapely a takovým vyvrcholením v 5 hodin bude skupina Jablkoň, která bude mít koncert na náměstí. Připravit tak rozsáhlou akci není nijak jednoduché. Mikulovští v tom ale mají praxi. Za léta pořádání pálavského vinobraní a dalších podobných slavností už přišli na způsob, jak všechno zvládnout do posledního puntíku. Samozřejmě jednoduché to není, ale já musím říct, že vzhledem k tomu, že v Mikulově už je to tradice, tak si troufám říct, že už to trošku umíme. Každopádně probíhá těch míst, kde se něco děje víc. Děti mají oddělený program na nádvoří místní lidové školy, kde je to i zvukově odděleno, tam probíhají pohádky a potom využíváme i Národní dům, který v loňském roce zakoupilo město zpět do svého vlastnictví a ten dům čeká na rekonstrukci, takže jedna jeho část je také zpřístupněná, jsou tam dílničky pro děti. Právě dílničky nadchly především ty nejmenší, kteří si mohli vyzdobit kraslici voskovou technikou, uplést svou vlastní pomlásku nebo si vyzkoušet, jak se tradičním způsobem tkaly látky na stavu. Čemu se tady věnujete u vašeho stanoviště? Věnuji se tkaní na stavu a dělám to už 20 roků. Jak je to složité, jak to trvá dlouho, než se utká nějaký kus látky? Nejprve si musíte natáhnout osnovu, tak to tady to při 330 nitěnkách natahuju 8 až 12 hodin a potom tkaní metru tak vyjde na 4 hodiny, 3 až 4 hodiny podle cíli toho materiálu. Jo? Je to nezvyklý, ale je to prostě ta kraslice se dá odrátovat, nejen pomalovat. A jaké drátky používáte? Železo, mosas, nerez a měď. Takže vlastně jsou to přírodní kovy, není to barvené? No, pokud ne, to, že je to barvené, tak ono se pnou loupe, ten drátek, to je taky takový. A jaké vzory děláte nejraději? Srdíčka. Za jak dlouho uděláte jednu takovou krásnou kraslici? Přibližně 1 hodina. Když to tak, některé jsou samozřejmě jednodušší, tady třeba z půl hodiny, ale třeba toto je třeba z hodina půl. Takže když tak z průměru, tak je to hodina. Když si do toho započítám i tu barvení té kraslice, vyfoknutí kraslice, všechno. Děti ale kromě tvoření nadchla také představení, které pro ně připravilo brněnské divadlo Koráb. Vy tady děláte dneska divadýlko pro děti, na co se mohou děti těšit? Děláme divadlo pro děti a děti se mohou těšit na princeznu na hrášku, pak se taky mohou těšit na velikonoční pohádku a taky se mohou těšit na kocoura v botách. Pohádky si často dělají, co chtějí, takže je to vždycky od překvapení, tak se přijďte podívat. A jak často účinkujete v Mikulově? V Mikulově s Mikulovskou rozvojovou účinkujeme často, protože se máme rádi, teda aspoň mně přijde, že to má smysluplné věci. A co ta ovce? Stalo se vám něco? Ne, v pohodě. Co ta ovce? No, ovce je do velikonoční pohádky, je to přece velikonoční beránek, takže je důležité, aby velikonoční beránek taky fungoval ve velikonoční pohádce. Bude tam taky zajíc a vajíčka. A ty máte kde? No, tak to je překvapení. Nadšené z programu, ale nebyly pouze děti. No, my jsme přijeli ze Zlivy od Českých Budějovic a
No, jsme tady vlastně prvně na těch velikonočních slavnostech a líbí se nám tady. A co tradice? Viděli jste nějaké, zkoušeli jste něco, nějaké dílničky? Ne, nezkoušeli jsme nic, akorát tady obdivujeme kouzelnou hudbu cymbálovku. Výborná, no. Líbí se nám tady moc. My jsme víceméně skončili tady na náměstí, jinde jsme zatím nebyli a hodláme se jít podívat ještě na zámek. A zkoušeli jste už nějaké třeba dílničky, něco vytvářet? Ne, to jsme vůbec nezkoušeli, zatím jsme si dali jenom víno a tady jsme si zaspívali. Co by to bylo za velikonoční jarmark, kdyby na něm chyběly tradiční ozdoby svátků jara? Beránci, kuřátka, perníčky, pomlásky nebo žily? Jiří Žilka z Prostějova jich každoročně plete více než 1000 a některé z nich přivezl také do Mikulova. Jak dlouho vám trvá uplést jednu takovou žilu? No, tak jak my teďka myslíte takhle, já nevím, tak 10-15 minut ani. A kolik jich na Velikonce vždycky chystáte? No, nevím, tak 1000, víc. Pane bože, pro koho? Cože? Pro koho? Opletáte celou rodinu na prodej, no. A celá rodina má určitě od vás, co? No, tak určitě. Já to... A kde jste se to naučil? No, tak kamoši mě to naučili, no. A pletete od mládí? No, od mládí ne, už jsem byl starší, tak. To rodina Vítězslava Bůřila z Hodonína se zase po generace věnuje výrobě dekorativního historického perníku, který potřebuje asi 7 měsíců zrát a schnout, než dostane svou konečnou podobu. Jedná se o perník nebo tu recepturu, která pochází z 16. století a on vždycky sloužil právě jako ozdoba nebo jako dekorace. Nikdy nebyl určený k jídlu. No a co se týká samotného perníku, jak jsem říkal, je vtlačovaný do plochy dřevěných forem. Ty první, ty původní formy bývaly voskové a byly tvrzené pliskyřicí, až později ten přelom 17. století byly nahrazovány různými dřevěnými formami. Co se týká právě těch původních forem, tak máme dneska už přenesenou naši nejstarší a nejvzácnější. Je to symbol rodiny a rodinného štěstí, kde je rodina znázorněna vlastně jako hnízdo, které drží pospolu a pohromadě. Pro ty, kteří si nevybrali z bohaté nabídky nejrůznějších dobrot u více než 40 stánků na náměstí, připravili jednotlivé restaurace celá velikonoční menu. V prvé řadě je to samozřejmě jehněčí, protože to je spojeno s Velikonocemi tradičně, různé speciality, které se z tohohle jarního masa připravují a myslím si, že vzhledem k návštěvnosti města tak poměrně dost jehňátek tuto slavnost zaplatilo životem. Přestože počasí letos vyšlo na jedničku a o návštěvníky neměli mikulovští nouzy, velikonoční Mikulov byl pouze jednou z velkých akcí, které v letošním roce město čeká. Z těch nejbližších se mohou návštěvníci těšit například na slavnosti města Mikulova ve druhé polovině května.